Zdanec lidi, vítám vás u nového videa. Nelekej se, vážně ne. Jenom jsem to pořád já s novým nickem, s novým vzhledem kanálu. A říkáte si, proč Kubo taková změna? Nebo vlastně proč Abaddon teďka taková změna? Protože mně přišlo, že Kubu, anebo Kubu, anebo Jakubu je na tomhle YouTube hrozně moc, takže jsem se chtěl něčím odlišit, proto ta změna. A proč zrovna Abaddon? No, protože jsem na základce a na střední hrál hodně WoWko, World of Warcraft, a tam jsem se jmenoval dlouho Abaddon, hrál jsem to asi 5 nebo 6 let, takže tenhle ten nick se táhne se mnou asi vážně docela dost dlouho. Takže proto Abaddon, a já doufám, že se vám to bude líbit, že to zas taková moc velká změna není, jenom jsem se prostě přejmenoval a pořád to bude asi úplně to samé, takže nemáte se čeho bát, bude to furt samý a to je tak všechno, no. Pokud byste měli nějaké otázky, určitě mi napište dolů do komentářů. Ty jsi takový borec. Tak proč jsi přejmenoval, vole, teďka v tom mám zmatek, Abaddon nebo Cuba Channel, kdo seš, vole? Ne, dělám si srandu. Jo, dneska naplní videa, co bude naplní videa? Budeme pushovat Leona z nuly, na 500. Takže se na to moc těším. Tak jo, lidičky, měli bychom být ve hře. A já si tady jenom scrollnu dolů na Leona. Jak můžete vidět, mám jenom pouze 20 trofej, takže jsem hrál jenom 2 hry. Dával jsem si showdowny asi 2. A přišlo mi to, že tam fakt hrajou jako nějací lůzři, protože mně přišlo, že to moc neumí, ale nevadí. Tak jo, dáme si dneska showdown, dáme si game grab, dáme si dneska fotbálek a dáme si heist. Potom vám to přeskočím a doděláme potom 500. Pro mě to bude tak 2 hodiny, pro vás to bude pouze 10 minut. Tahle ta mapa, tak to jsem hodně váhy na toho, za toho Leona. Ale já si myslím, že tady vlastně za začátku stejně, ježiši, ta čeký, ta by mě rozbila. Že tady na začátku doufám, že tady nikdo moc jako nebude. WTF, třeba ten 8-biťák, ten po mně vůbec strat nestřílel, jako, počkejte, ještě bývají v rohu 2 bedny. Aha, tam už někdo byl. Jo, tak už si to rozbít, jo. Proč po mě nestřílel? No to je jedno. Jdeme si, já nevím, jestli mám jít do středu, já se tam bojím. Zkusíme to, zneviditelním se. Počkej, já bych mohl použít toho, že? What? To už bylo? OK. Tak to už jsme vyhráli, tak to bylo docela v pohodě a docela rychlý. To bylo v pohodě. Tohle to bylo easy. Jdeme teďka na Game Grab a uvidíme, jestli to bude tak easy, jako to bylo v tom showdownu, protože uvidíme. Já si myslím, že to easy asi bude. Easy to asi bude, si myslím. Ale nevím, proč tam teďka ta Jessie ne, ne? Teda ne. Ježiši, je tady medvědice. Je taky pravda, že tu postavu nebo toho Leona mám vlastně na 10, takže mám tady rozhodně nějakou tu výhodu. Bum. Tady vyšlu toho. Nevím, k čemu to je, ale zmatuje. Tady budu. Teďka nikdo neví, že jsem tady. To bylo easy. Proč jít takhle dozadu? What? Co se to děje? Proč jsou takový lůzři? Já si můžu normálně dovolit tady jenom je zabít na začátku, asi ne moc. A jo, počkat, já jsem měl zůstat zneviditelněný, abych se mě doplnili životy, ale to nevadí. Hele jo, hraju poprvé za Leona, takže mě nehejtěte mě, ale tady tohle z toho ze začátku bude asi úplně easy. Já na něj přijdu, nebojte, já na něj přijdu. Wow, to je zase nálož tokenů, tyjo, paráda. Tak jo, jako třetí hru, tu máme fotbálek. Minule jsem, tyjo, když jsem hrál za toho Spikea, tak jsem ho málem vynechal, ten fotbálek. Tady vám vyjede video, můžete se kouknout, jak jsem pushoval Spikea, protože to bylo taky hodně v poje. Je tady Rosa, ta by mě, tyjo, rozbila možná. Jo. Já nevím, proč tam po mně nešla, jako. Ale dobře, nechala mě přejít.
Nechala mě projít teda, ne přejít. Bum. Hoši, kde máte ten balón? No kopni mě ho. Ty vole, dobře. Tohle projdu. Easy skill, baby. Ještě si zkusíme ten heist. Heist je s trezorama, takže... jenom já jsem zvědavý, přes co ho budu pushovat, jestli přes fotbálek. Přes solo showdown rozhodně ne, protože tam by hráli samý Shelly nebo Bulové a takovéhle věci. Tady ten heist, to by možná šlo. Při nejhorším to budu prostě pushovat přes fotbálek jako klasika. Já vždycky většinou pushu jako přes fotbálek. Nevím, jak to máte vy, určitě mi napište dolů do komentáře, přes co pushujete vy. Trofé. Já si tady doplním životy. Ojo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 j
ten Rikov je. Mně vlastně stačí, když budu střílet takhle z dálky, ne? Protože i tak z dálky to vlastně trefím. Ne? Aha, a co bude dělat teďka ten dvojník? Jo, takhle, on bude koukat u toho trezoru a nebude nic dělat. Dobře, dobře. Bom, bom, bom. Bom! Bom ještě! Yes! Ubrali nám? Jo, ubrali nám, dobře, dobře, jak se dostali k tomu trezoru? OK, tohle jsou asi vážně hráči, já se ještě podívám schválně, protože jestli tohle byli hráči, tak to byli nějací divní hráči. Tak, Battlelog, já se tady mrknu třeba na toho Bula, profil. Není v žádném klubu a má... Co? What? Tak tohle to určitě není bot, ale hraje to jak vůl. Hrál to jak vůl, ten bůl. Tak jo, já dám teďka asi nějaký timelapse a potom to nějak dofinišuju. Jdeme na to. Jsme zpátky a je to vážně šílený. Jako zkoušel jsem toho Leona pushovat přes fotbal, ale tady ta mapa asi já nevím, nejde to, nebo já nevím. Ale jak můžete vidět, potom jsem to změnil na Siege a to už nám celkem šlo, páč tu máme spoustu výher. Počkej, pohára? Prohra? Aha, dobře, tam byl asi nějaký omyl, ale vážně spoustu výher. Takže nakonec to šlo tak dobře docela jako u toho Spikea a teďka nám chybí poslední výhra, abychom konečně ho pušnuli na 20. rank. Já doufám, že to vyhrajeme, protože sakra, já jsem se nedíval, kde je ten šroub. OK, byl asi nalevo, ne, v prostředku je dobře, tak to bude špatný. Já vždycky vám vypustím jako z začátku toho mýho kousta, nebo jako toho mýho dvojníka. Dobrý, nezabil mě. Tady se bojím toho kytaristy. Yes, zabil jsem ho, dobře, tady se zkusím trošku oživit. Dobře, tady jsem zabil toho Spikea v pohodě. Jako ten Leon není vůbec špatná postava, tyjo, jsem zjistil. Jako ze začátku mi to vůbec nešlo, ale vůbec, vážně, že hrál jsem ten fotbálek a vůbec to nešlo, vůbec. Ale potom jsem přepnul, tyjo, na gamegraby, to celkem šlo. Ale teďka ten Siege, vážně, ten si jedu docela jako drak. Dobře, tak jsem... Tady by mě možná, ne, já bych ho možná spíš zabil, tyjo, ale radši jsem se schoval. Tohle to miluju. Tři šrouby hned, tyjo, zadarmo tady, okej, okay, super.
Dobře, jdeme zase my a tohle to vypadá na čistou výhru, to je čistá hra. Nádhera, vypustím tady dvojníka, to je vážně super, jako ten Leon není vůbec fakt špatná postava. Z začátku jsem si říkal, ty vole, vůbec mi to za něj nejde, ale co se děje? A nakonec? Winner, winner, nádhera, hodně nádhera. Tak jo, tady bychom to měli mít, yes! 20. rank, bitches! Oh yeah, 300 star pointů, takže to je mega super. Oh yeah, je to tam? Hell yeah, už mám 21 000 star pointů, to je paráda. Já budu ty star pointy šetřit, ať hitneme 50 000, ale chvilku to asi bude trvat, jo, protože 50 000 to furt je vážně dlouho trvat. Ale jak tuhle tu sezónu končí za 4 dny, já ty postavy vážně pušu nad 600, jak vidíte, pár jich mám nad 650, což je úplně parádní, ale většinu fakt mám nad 600, takže já zkusím ještě do konce sezóny pušnout aspoň toho Leona na 600 a viděl bych to, že bychom dostali nad 4000 star pointů, což bude úplně šílený, nikdy jsem nedostal ani snad 3,5. Tak jo lidičky, jsem rád, že jste se koukali na tohle video, můžete tam plesknout like, pokud nechcete, pokud chcete, pokud ne, nějaký ten odběr, budu velice rád. Jinak děkuju moc, pokud jsme hitli 6000 odběratelů na tomhle kanále, vážně si toho cením, jste úžasní, děkuju. Děkuju. Jo, to bylo všechno, mějte se krásně, skládejte básně o další videa. Čus.